Přemýšlím, co je nejlepší teda za ní teda. Fearmonger. Fearmonger by měl být na to, na generátor, ne? Hm. No tohle je jako bitter murmur. A tohle to je, že dostanu 5% speed, když nejsem vidět. Pokud někoho zraním 16 metrů od tebe, tak ty dostaneš speed. Po 20 vteřin. Oh, Red Forest, jo, namoknou mi tady. Vidíš, ještě mám 3 vteřiny. No, prdlajs máš. Už tě slyším, vole. Už mě slyšíš? Slyšíš mě? Zasni. Ticho. Jsem potichu. A pane. Tam bude určitě. Ne, tam kdo není. Mám hit. Ty sviňo. Trevore, ty hajzle. To Trevor mě tady zkouší, vole. Tady jsi špatný za Hunttersku, říkal. Má pravdu. Jo, to je Chuck. No tak to jo. To dává smysl. Kde je? Kdo jsem ho zabil? Aha. A to už je jiný Trevor tohle. Ještě, ty hovado. Cvakají tu 2 geny. Super. Mám ještě někdo dozadu? Aj netrefil. Znova. To je debil ten fanouš. Satisfaction. Sniperino! Jsi zase daleko ode mě. Už mi trochu, já půjdu nakopnu ten gen a rovnou si tam nabiju hot hety. No to je taky lok. Tady asi 4. Ty vole, za to všechno. No, jasně. Tady jsou 3, no, tam jak čumíš. Ty vole, skoro. Ty vole, on netrefil, tam byl nějaký shooter, ty vole. Párku. Jo, dobře, ty. Co si vůbec nevšim? Co chtěl říct, ty vole, co to je? On mě fakt. Mám tady zadeček. Já nakopávám. Ježiš, to jsem posral. To byla paleta. Se všim. Tři jsou v kleci, to je dobrý. Hmm. Jo, jeden je tady u mě. To ne, ještě úplně smart není. Nevadí. Máme aspoň jednoho slabšího survíka. To se vždycky hodí. Čeho? Říkám, máme jednoho slabšího survíka, to se vždycky hodí. Ten Ash. Vůbec nechápe to, že když mu tam svítí to oko, že je vidět. Ale to hodně takhle, nevím. A... Mám tady jednoho nebo 2. A jeho reakční doba je taková pomalejší. Ty sviňo. Jo, já jsem potkal ještě. Jo, on to netrefil skillček, tady byl. Ale po nějakých scratchmarkách. Jo, tady je Trevor. Megina. Taky mám teď Megina. Je ta druhá, ale Meginy. Uvědět? Došli sekery, kurňa! Lodscare, I need lodscare, lodscare! Kdyby tam někdo byl, já bych se vůbec nesmál. Tady je Ash. Jo, tak to už je ten hook, tak ho klidně vyprovoď. Taky v klesi se poznala, potkala. Pani tam je v klesi. Já psal ten Ash. Ne, už je venku. Ne, ten schodil paletu úplně divně. Ale rozbiju jí, mě vysrala. Understandable. Určitě jim nahání strach, to je můj krásný zpěv. Já jsem potkal tu stejnou. Tady ta moje Megina healovala tvoji Meginu. Běžím k tobě. Dva tady jsou. Tady. Mi to házelo animaci, že ho vytahuji z generátoru a pak se přerušil. Což docela chyb. To bylo close. Ten Trevor mi utekl, vám jsem ho trefil z dálky, hajzla. Ale Trevor ne. Co se zrovna mi došla podložka pod mě, tyhle. Co se váně točil jak Tatar, tyhle. A jak jsem dal M1, tak mi to prostě úplně drobilo do strany. Že jsem seknul. Nemáš tam nějaký kamarády? Už ne. Mám tady paní. No, vidím ji. Díká. Do baráčku. Mami. Počkej, vydrž. Můžeš. Taky zašlápni. Teď bude heč už nebo ještě? Já nevím, jestli už je mrtvá. Tady je paní. Kopečku, tyba tady co cvaká. To nakopneme a uvidíme, kde kdo je. Tady jsou skrečmárky. Aha, koukáme se ještě někdo okolo. Jo, tamhle běží do Killershaku. Okno. Kde je? Je to tak? Kam šla? Já běžím přímo před ní, ale za ní, ale... Ty vole. Nice. Takže teď už bude. Teď už bude heč, no. Okay. A tak to už nehodí. Jo. Vidím skrečmarky. Tady u toho Genak byl nahoře, jak hodně cokal. Mám heč jeden. Jeden utek. Romero! My o vlku? Myslím se, že slyším, že tady chodí, ale... Já nakopnu Gen, třeba tady někde okolo. Ne. Mám heč? Jo. Takže ještě jeden. Jo, to byl poslední hedge, takže brány. Tak ty běž k týhle a já jdu k týhle a uvidíme. Ona se tady healuje. Aha. Ona má nějaký hit, ten Iron Will. Proč si zašlápnou? Ne, ukáž. Dej mody. To šlo? Zmáčkla mezerník, viď? Nevadí. Dostali přes kaďáky. No tak akorát jeden utek, no, Trevor. To je pěkný, Trevor. Ty kokos. Už mě slyšíš, jo? Už já slyšíme šici. Slyšíte ji? U ten tak. Já už si zpívám tady. To slyším. A já tebe neslyším. Já nespívám. No, to je škoda, ty mi vždycky zpívám. Já tancuju. Jo, takhle. Hříšný tanec? Mhm. Romero! Paní, čekám na tebe. Já už jdu. Okay. Hodinka. Se svatozáří. No. Ježištěk tady je asi 7, ty vole. Tam jsou všichni na ty straně. No, tady jsou všichni. Felix. Kde? Zabila. Sekerou. Ježiš, to byl hit. Ty vole, dostala headshot Megina. God damn! A jen tlustá. Stop it. Nic neříkej. I see blood. Vidím krev. To hodně cvaká. Tam je někdo mrtvý u tebe? Kde? No nevím. Když jsem vysela? No je tam Foxer leží někdo na zemi, to vidím na mapě. Jako nepovesela. Nikde. Já jsem pověsila toho, co jsem zabila. Není ještě nikdo, nevisí, nikdo není zraněný. Ale já už mám kill, mě to tam dalo. Mě nikdo neleží. Už ho zvedli. Felixe někdo zvedl. Byl mrtvej, no. Tak to nevadí, no. 1 kilo jsme promrhali. Dobře ty. Zabila jsem tu, co ho zvedla, no. Culíky předem oběhali. Je. Cupánky, ne culíky. Cupánky vlastně, pravda. Hm. Tak, další koužená. Zde chtěl dobít sekery, ale koukám, že mám ještě dost. Tady jsou jak jdeš, no. Je tady Jill, klasická. Jo, to je ona, takže musím vzít. Ona to dodžla. Zlej lek! Tam ležela někde na zemi ta Romero, by the way. U toho šutru. Tady, no, stojíš. Sorry, Lexikone, nebo Lerikone. Jestli mě vidíš, omlouvám se ti. Musel si umřít. Máš špatný skin. Tady je někdo. Ty vás na ty straně mapy, jedně bych způsobil takhle do nebe. Dobrý, už tam letí projektil. Tady úplně 99 gen. Ten je tvůj. Máš ho? Ne. Jak to? Jde k tobě. Dobře, vytahovačka, já to nakopnu. Já mu to nakoplí. Tesalogen, oj. Tady někdo bouknul gen? Jo. Už tam jdu, už trhá. Jill, leprikon. Už jsem mu řekl asi dvouma různýma způsobama. Cože? Už jsem mu řekl dvouma různýma způsobama. Jo no. Ty vole. Aaaa, moje. Je tam gen na kopání, byly tady asi 3 zlato, takže ještě někdo bude okolo. Aha, jo tady je. Dědek tady stojí. To je ten, co přežil. A musel jsem teda dohnat na M1, no ale... S jednou celká trošku gen. No to je ten solo. Co jsi nakopal před chvilkou. Celkem A furt celká jako jo, zase tam někdo je, nebo... Hele, tady jsou v feltáně. U mě. No ty vole. Teď bouknul gen. No jsou tady jako tak. Už tam jakoby tím směrem jdu, no ale... Jsem daleko. Imagine. Ani. Tam se, že udělal šmečko do strany. Mě dělala, já jsem ji myslela. Máš jí maginku? Nemám. Mám jenom 2 sekery, já musím. Je tady ten Čech, vole. Toho mám. To nikdo neviděl? Co to bylo za otočku, ty hajzle? Co dvakrát viděl? To měl natajmovanou tu 360 kupy přesně na milisekundu, to bylo jako tomu, musím uznat. Jo. U mě? Já tady taky někoho naháním. Tady slovoutíček. Hodně dropuje palety, hodně. Headshot. Kam jdeš, pojď sem. Tady toho. Jsi daleko, no. Ty vole, ji netrefím, já jsem fakt špatná. Já radši budu mlčet tuhle hru. Jo, máš ho. Nice. Ty vole, to je pizda, vole. Přeskočila tě, no. Pomoc už. Mě jebne. Já tady mám toho, Felixe toho, Adama, Francisa. Jsem jí nadběhla. Nice. Francis tady dělal solo gun, jsem mu nakopal teďkon. A jo, že vidím. A tam mi běží taky cápek. Tady taky někdo je u mě, no. Já viděl jsem, no. Pane, viděl jsem jí do ksichtu. Tak, výborně. Váčky naraz, obiju sekerec. No to je těch palet zničených, droplejch, nebo respektive droplejch, ale nezničených. Já je úplně nepotřebuji ničit, ale... No mě docela překvapí. Tobě jo, no. Jaha, on furt regresuje, tak... Tady je, u mainu, tady za tebou. Dva tady jsou. Jo, ten Adam a tamhle. Máme Mám meginu. Ty vydrž, můžu? Jo, můžeš. Nice. Pojiši. Jo, já se nejdřív nabiju. Mám Adama. Nice. Kopugen. Vždycky jste u toho okna, ne? Přelez to. Jdu tebou. Jdu za tebou. Jsou dabačky nějaký, koukám. A tady to regreslo, ten gen. Ale tady je ten. Francis. Adamovič? Já nevidím sketchmarky. Máme. Blokuje. Tamhle byl. To jsi mě vady blokla. Tady jsou vrou sketchmarky. Mám ho. Já mám Jill, tak počkej, tak jdu k tebe. Tak to nevadí. No to pro... Vždyť mu to proletělo koulema! To je ten 360káč, tady vole. Běží do rohu mapy. Ring volný. Chtěl jsem myslet, že se tady budeme trošku jakoby trickshotovat. Já taky. Bude asi hač teda. Já nevím, jestli už jedet. Co dá ještě? Jo, tak je, no. To teď bude heč. Ještě to dáme úplně definitivně. Už. Našla jsi nějaký heč? Ani ne. Jo, tady zavřenej, vole. Já mám za to, že bude někde tam, já mám za to, že... Teď přesně nevím... Mám. Jo? Heč. Aha. To chcem ještě jeden. Taky mám. Brány. Ty jo. Já mám za to, že já jsem rychlejší, když mě nikdo nevidí. Já mám za to, že tam u toho mainu, jak jsem chodil. Já jsem říkal, že u toho mainu jsem mi neběžel ten speed boost. Já už běžím. Mě to nezajímá. Jak se dávám, Mori? Kde mohu dojít ty? Mědá, normálně. Tak ty. Jo. Je! Nějaký střeva mi zůstaly. To ještě hudlala, já jsem dostal na konci, vole. Ty střeva jak zůstaly na těch rohách. Poj. Já má oka, jdeme na věc, jdeme to zabít. Borůvka střílí, já střílím. Já to neumím tak za to si postavu. Jo, ale umíš. Za tu tvojí to umím víc. Ne. Tady letěl pták. U mainu. Aha. Jo, někdo tam hrabe do něčeho. Jak se háže? Jo, takhle. Ale trefila za dobrý. Ty zmed. Vole. Tebou, bacha. Jsem slepej, ona šel už baterku ten hajzel. Kde? Nevím. To mu netrefil, jo? Bych přísal, že jo? Springburst? No a já asi jo, ty vole. Tady za tu postavu to je těžký. Tady já za tebou stýl. Protože já jsem ho tady trefil. Máš ho. Ber ho. To bylo celkem nepovedené. Steve mi utek. Kolik mám seker? 10, ty vole. Hodně no. Někdo okolo, dobrý. Někdo tady krade čestu. Hajzel. Slyším duchy, ty vole. Tady makaj hodně. Já tady mám Alenku. Viděli jste to, já jsem ji slyšel v pravém sluchátku. Tak tam jdu a sketchmarky nikde, může být rychlejší než já, takhle moc. cave, jakože jo. Musíme muset sápci dobře smát, no. Tobě? Teď to stanu paletou, čum. A už je za mnou. Já mu to dropnu moc brzo. Jak tam stáváme. Akorát je škoda, že tam není ten longshot addon. Jsem ho trefil z dálky a on... Že není na mori, víš? Nebo na ránu. To tady je palet, ty vole. Tak pojď, Steve. Ty dva Steveové hrajou asi spolu. No už je vyhýlovaný ten tvůj, o co hantíš? Já nevím, já jsem mě tady potkala. No teď jsem ho zadrbal, toho, co teď hantíš. Tak. Než seru, vole. Projeď se pak. No takhle. Musíš trefit sekirou. Tududu. A jsou taky rychlí ty skurvíci, vole. Ty má tady trefím nějakou skurvetou kouli. Já myslím, že uhne na druhou stranu. Ona nevěděla, ale já jo. Přede mnou někdo bouchnul. Jo, oni mají baterku. Dostal jsem baterku, ale zase moc brzo. Kamaráde, ty vole, ty to vůbec neumíš, vole. Paletu tě nejde. O, mi taky nejde. Ty vole, zdržu mu fanouši, ty vole. Nice. Got it! Máš jich tam asi 10. Já vím. Jsem netrefila. Ježiši. Zkaždám sekeny. Tam jedna. Tak ho zavě. Musím si vzít. What? Mám to. Jo, v Killershacku se mám čísvat, jo. Sem pojď. Ty vole, já jsem dobrý! Doj! Aspoň, že když se ti přetrhne ten řetěz, že jsou aspoň na menta zraněný, vole. Jo, teď svaká hodně. Mám ho. Nevadí, nevadí. Moc vysoko. Jsem házel M2, že ho trefím a on se vrátil zpátky, tak jsem rychle z té M2 na M1 a ono mi to hodilo animaci, že ho vytahuju za flíger a pak ho to hitlo. Tak dobrý. Důležitý je výsledek. Ano. Co tě říct, zbývají 2 geny, tak ne. Nevermind. Oh, to bylo close. Mám Alenku. Tady jsou nějak v lajně ty generátory a nemoc jsou svakaný, takže teoreticky bychom mohli na ně vybudovat nějaký pressure. Yes, vyším. Nice! To měla marknutý, ano. U mě. Běžím. Běžel k tobě. Netrefil jsem jí. M1. Tady běžíš, tam tady, tak já tady. Běží vnitřkem. Nice. Pověsíš jí? Jo, ale... Taky mu důlež. Ami. Jo, ty máš si, jo? Pyžamo. Jo, pyžamka se dohnala, nice, já Rebeku. Jak se těší na Vánoce? Taky se já se těším, já mám rád vánoční svátky. Sice mám rád, když už pak skončí, protože stres z toho se budou líbit dárky, ale jinak jako? Já běžím přes celou pod tebou. Tady ty geny vzadu jsou na nule. Jo. Tady ten cvaká trošku. Tenhle ne, ty vole. Je ten Tesalogen, ale, takže to je dobrý. Linka, vole, no. Huntress 2. Je Killershack, no já tady mám piču. Což jsem správně, tak tam jdu. Amo, běž si po ní. Nice. No, ale to jsem čít nechtěl, ale... Jo, mám bruté, tak vlastně jo. Dostaneš spít. Jo, nevidím. Alenku říši jsem našel. Super, hele, Killershack začal cvakat. Jo, byl trošku rozcvaknej, no. Mám ho? Dobrý, tak brány. Okay. Aha, tak abychom ho viděli, víš. Co jsem, dělal něco špatně? Hele, ty brány jsou celkem close? Jo. Ušak. Běžím. On netušit. Nevěděl, no. Tak teď mori ty. Můžu, jo. Merciless killer. Taky dobrá game.